chtěl, ale si vzal puk Myers, pík a Myers tečuje, Američané vedou 1-0. Tady odvedl do výbornou práci, ten souboj podstoupil čistě. Pak ta následná nahrávka přijde na píka, který nikak nezazmatkuje, podívá se, on moc dopředu vidí Myerse. Schmidt, tečovaný puk, ale Bissell stihl zareagovat, teď ovšem byl zcela mimo svoji pozici. To by okamžitě zareagoval, přišla střela rychlá a tady bylo vidět, že Bissell... Sledujte brankáře Bissella. Ano, v podstatě vůbec nevěděl ten kotouč, on se otáčí. Na druhou stranu. Ano, on se otáčí úplně na druhou stranu, než má. On si tak spokojeně krouží po levém kruhu a čeká, až na něj přijde přihrávka, ale ta nakonec nemusela, protože... Kde se mu prostor, podívejme se ještě jednou, Bissell v podstatě sleduje, nevidí vůbec. Farrell udělal dobrou práci, on naznačil, že půjde přesku a Swayven už může být v klidu, protože kotouč je v rohu Britové.